Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Raftu s Vendou. Čus. A vlastně minule jsme byli tady u tohoto krásného, nevím, co to je, nějaká stavba, řekněme. A teďka plujem, nevím, jakým směrem. Vypadá to, že tam tím směrem, protože tam máme vidět, nebo máme tam opět na radaru nějaký ostrov nebo něco takového a chcem se tam se mnou podívat. Co tak vím, tak by to možná mohlo být nějaký ztracený město podle toho, co jsme teda jako viděli nějak v té knížce, že by tam mohli být prý lidi. Ale nevím, jako nevím, co by to jako asi reálně mělo být. Dobře, no, to asi jako necháme se překvapit. Jo. Já tady zase zasadím tohle a zaliju to. Sakra, teďka si nejsem jistá, jestli tam mám. Jinak, Maki, mám udělat už konečně... už konečně udělat normální kotvu. Kotvu? Jo, bylo by to super. Hodilo by se, že? Hodilo by se. A já si jdu tamhle, sakra, tam tak tím jo, směrem. Tak já ji udělám, protože na to už máme všechny možné věci a už ji mám. O, skvělý. Kam ji dám? To vypadá docela divně. Asi tam chceš, Vendo. Počkej, jinak vlastně teďka potřebujeme jediný, co potřebujeme fakt jako nazbírat, tak je dřevo, protože o to máme trošku jako nouzy. Bída to je s tím dřevem. No, abych ti přiznal se, tak asi budeme potřebovat něco vystavět na tu kotvu. Jako to je velký? Je to velký jak hovado. Tak mám začít stavět? Jednoduše. Já nejdřív... Já ti klidně vyhodím dřevo a plast. Čekaj, já to... Dobře. Tím já toho... Venda si poradím. Jo, já toho to nejdřív zničím. Ne. Bohužel. Jo, takhle by to mělo být. A ještě potřebuji dvě plošinky. Kam? Tady na stranu? Jo. Takhle, ano. Zkus to. Ha, už to jde. Koukej na ní. Pichnu tě. Paráda. Čuš na to. Hustý pecka. Hustý. No počkej, tak to radši obestavím i okolo, aby do toho nekousal a nerozbil se nám to. Chápu. Ne, já už nemám dřevo. Já ti ho dám, jestli chceš jedno. Jedno? Ne, já jich potřebuju víc. Ještě tak dvě plošinky by byly jako třeba. Ale v Česce jsou nějaký dřeva. Počkej, já jsem teďka něco nabral, tak já ti to tady... Samý listí. Člověk, když nepotřebuje listí, nebo když ho potřebuje, tak tam není. Když ho nepotřebuje, všechno máme tady. Maky, triple. No, listí právě, že jo, se podívej tady. Když ho nepotřebuješ, je jich tady mraka. Když ho potřebuješ, tak tady není ani jedno. To je pravda. Ne. Takže, dřevo. Jo, já jsem to trošku otočil, aby jsme fakt jeli tím směrem, co potřebujeme. Ano. No, takže je super, že máme kotvu. To je fakt jako dobrá věc, kterou už fakt jako nemusíme řešit. Jo. A budeme potřebovat ještě tady. Ještě vlastně můžeme dělat, zkoušet nějaký další věci. Jsi chtěla dělat další ty sítě, viď? Jo, sítě. Ty máme na plánu, protože máme malinký prostor a potřebujeme toho sebrat co nejvíc, takže potřebujeme to dřevo, který nemáme. Chápeme jo. se? Jo. Tak super. A nechcem si udělat ploutve? Ploutve? Hele, můžeš si udělat ty. Já je zatím asi nepotřebuju. Já potřebuju ty sítě. Dobře. Tak. Samý listí, to už nechci sbírat. Já jdu mezi tím teda pálit zase tu mořskou řasu, protože jí potřebujeme jich přímo pět. I když já se kouknu, jestli náhodou nemám ještě nějaký tady v záloze. Dvě? No přesně pět, aha. Dobře. Trošku nevypočítala, nevadí. Tak. No já jsem se tě ptala, jestli chceš předtím a ty jsi říkal, že ne. Tak jsem na tebe kašlala. Dobře. No a počkej, jak si mám nandat? Koukej, mám je v ruce. Ho, mám skrep, no. A nevím, jak si mám nandat ty ploutve. Jo, tak to já taky nevím, jak si je máš jako nandat. Jo, takhle. Mám na sobě ploutve, nebo ne? Jo, máš. Vypadá to trošku jak žabky. A s něčím, co vypadá jako ploutev. Ano. Ale jako asi to, co to má dělat, tak asi bude. No, mělo by to být prostě, že budu rychlejší ve vodě, že jo? Což by mohlo být dobrý právě. No, učo. No, my se pomalu přibližujeme na začátku před videem, co jsme byli, tak jsme byli nějakých 1800 metrů. Teď ano. Už jsme 1300, což ano. Během těch
pár minut, fakt jako jsme postoupili celkem rychle. To nechci, já chci jenom třeba, co bys si mohli dál vycraftit, Maki? Můžeme si vycraftit luk, jestli chceš. Luk, jo. A nebo si můžeme udělat to píchátko daleko lepší ještě. Můžu udělat. Jo, to by se mohli. Mohl bych udělat právě i pro tebe právě. Počkej, tady dám metal. Metal, dobře. A já udělám teda to vylepšené píchátko, metal spear je to teda. Aha. Takže potřebuji dva roupy, jo, šest těch, Maky, dík, máme dřeva dost. Nemáme málo. Máme málo. Málo dřeva. Chápu. Fakt jako málo. A jeden metal potřebuji. Hele, už to vidím. To je ono. Tamhle něco v dálce, to bude spíš to? Ostrov Maky, ne? No asi jo, já nevím. Ono je taky možný, že tam jako tam, kam my potřebujeme. Ty děláš navigaci. Tam, kam my potřebujeme, tak jako doplujeme třeba až příštím díle, jo, jako co si budeme. Ježiši, jestli to bude teď nebo pak, vždyť to nevadí. Tak já bych to viděl na to, že si asi uděláme teda nějakou pauzičku, nějakýho tady ostrůvku. No na to. Určo. Dobře, tak já jsem to teda naměřil na to. Hele, tamhle nám uplou, no. Co? Tamhle máš barel. Dej to sem. Kdo to chytne? Ty. Já chci tohle dřevo. Chytni to. Šup. Tak, už to jde ke mně. Je, Maky, vem to. Plenky to jsou. Dobře, mám je. Čím na ten ostrov. Tak tam doplujem a teda chvilku, než tam doplujem, jo, dáme. Chceš? Jo. Dobře, no. Maky, už bych to měl asi dávat dolů, ne? Ještě můžeš chvilku počkat. Dobře. Vypadá to, že máš bohatou podlahu. Podlahu? Podlahu. Mořské dno, chápeme se. 3, 2... Už to můžeš poslat. Koukej, hele. Je to dolů. Krása, ty jo. A je to tam dole. Hustý. Pak seberem to okolo a ten spodek. Počkej, hele. Na. Co? Ne, to si vem. A co to je? Píchátko větší, jo. Jo. Já mám no teda větší, ještě lepší. Jo, když tak máš sekirku? Mám. Tak to osekáš? Teď to nemůžu. Já. Tak tady to osekej. Už sekám. A tady škoda nic není. Já. Dobrý, tady potom dřevě můžem nahoru. Hele, šup. Budeš moc nahoru i tudy možná. Ne, to potom dřevě je tam. Jak jsem se dostal nahoru? Já se dostanu i nudy. Je. Yeah. Dobře, meloun. Jenom jeden. To je trapný. A nevidím tady jako nic moc zatím teda jako, no, čekala jsem trošku víc. No, tak jako, že čekala bych to taky lepší. A tak nevadí, jako můžeme být rádi aspoň za něco. Já to tady v okopu a už se mi zničila ta sekerka, takže no, tím pádem nevadí, nevadí. Já jsem až nahoře. Jsi našla moře? Nahoře. Jaha, já jsem rozuměl, já jsem našla moře, říkám, co? No, moře jsem taky našla. Mám tady dva racky. Dobře. A tamhle jeden bar, to tady je dřeva. A když tam pluješ, tak tam žádný dřevo není, hrozný. No, já mám teďko dřeva 15, tady no, z těch stromů. No, super. No nic, já dám věci dolů. Nevím, jak se tam dostanu, asi tady. A pak půjdu do vody. Já to vidím já to vidím úplně stejně. Já si udělám možná tu sekerku lepší, přece jenom máme těch metalových věcí jako docela dost. Aha. Takže toho využiju. Jasný. Udělám si nejdřív roupy a možná bychom si mohli slyšela udělat... Já tě slyšela, Čupko, pardon. To bychom ale mohli udělat, se. Nechceš chvilku chytat ryby, že bychom udělali pro něj teda tu návnadu, až od něj, chceš už? Že budeme mít od něj pokoj aspoň. Jako můžem, ale musím si nejdřív vytvořit, chápeme se, prut. Dobře, no. Ale to není těžký. Ok, já jsem si udělal plenky sekerku. Plenky a rout potřebuju. Jo, já mám sekerku. Mám tady a... Plenky mám tady. Nechceš ten vylepšený tenhle ten hák? Ne, zatím mi stačí jenom tenhle. Pak po případě si udělám ten lepší, ale zatím si myslím, že bude stačit tohle. Dobře. Jo? Já si udělám asi už ten vylepšený jakoby do zásoby. No jasný.
Zatím nepotřebuji. Dobroš. Tak. Co je? Ty vlny jsou fakt hrozný. Jsou, viď? Jaký pev. Je takový divný, jak vždycky chytáš ty ryby, tak prostě tam nejsou vidět pod tou vodou ty ryby, chápeme se? Jo, to je taky trochu jako no, na pováženou. A kolik těch ryb potřebuju? Hele, prosím tě, my potřebujeme speciální nějaký ryby, když se koukneš... Jo. Tak já ještě jednou chytnu a kouknu se na to. No, když se koukneš sharkbait, dva roupy dáme v pohodě, ale potřebujeme raw herring. No, tyhle ty dvě, tak ani jednu zatím nemám. A raw pomfret. Ty jsi měla minule, ty jsme už sežrali. Aha, nevadí. Tak já jdu chytat, no chytat, aspoň sbírat ty věci teda do té vody. Jako scrap, ať máme... Dobře. Žalokně už zase tady fláka. Pojď sem ty zmetku. Mám jednu. Super. Teda z těch dvou. Zmetek mě zase kousnul. Jo. Já musím si musím koukat pítí. A musím fakt jako, že bych ho chtěl píchnout tím vylepšeným, víš? Jo, jasný. Mě vždycky vadí, že u té vody prostě, když jsi pod vodou, tak jakoby nevíš, odkaď on jde. Dostal jsem candle bottle. Co? Nějakou lahev. Lahev? Lahev. Je v ní něco? Nevím, nějaký vzkaz asi, já ti to vyhodím. Ne, tak ne. To je jenom prostě, že to postavíš. To je svíčka. Svíčka. No co? Okay. Dobře, tak jo, máme svíčku. A tak taky fajn. Jo. Pojď sem ty zmetku. Venda se asi zatím popere s tím žralokem a já si zatím budu asi chytat chvilku. A uděláme tu námnadu. No, ta námnada by se hodila teda celkem, protože už asi jenom dva kousance od toho, abych byl mrtvej. To prostě fakt jako nemůžeš nic dělat, to je úplně no, na prd. Jasně, chápu. Ok lidi, Venda si zapomněl zapnout mikrofon. Jo. A takže tady trošku jako větší část tady není, ale nevadí. Udělali jsme námnadu, žralok po ní teda moc nešel, takže jsme ho zabili, kuchli jsme ho a právě tady těžíme. A to je asi vše, co se stalo během té doby, už je teda tma, takže úplně houby vidím. To jo, no, bychom možná mohli jít chrnět. Ne, dobře. Protože aspoň to uvidíme potom ráno víc. Dobře, už tam pluju. Whoop, vyskočil jsem nahoru. Já už to žijím. Já už taky, teda skoro. Už tam jsem. Ne, viděl jsem tě. Tak jo, Vendo, svítí ti mikrofon. Ano. Dobrý. To je to hlavní. Hele, teď to skrepu. Teďka tam nejdu, já tam nic nevidím, já se jdu najíst. Já tady teďko mám i sand, všechno, vlastně já jsem říkal, že můžeme vzít vlastně úplně všechno z toho důvodu, že my jsme vlastně si chtěli udělat tu novou pec ještě. Jo, vlastně, pravda. Jako druhou vedlejší, protože v té jedné jako sice jo, je to fajn, ale jako chtělo by to druhou. Mohlo by to být lepší. No, chceme druhou, protože jako těch věcí, co potřebujeme většinou vypálit je hodně, takže chápem se. Já zkusím proplout teda tady tudy, jak on tam jakoby i proplouval von. Ano. Ve schválně si tady něco najdu, ale myslím, předpokládám, že jako asi ne. Myslíš, jo. Co to? Oh, Maki! No. Tady je ta bedna. Oh, hustý, já mám teda scrap, beru. Akát, myslím si, že jako já nebudu mít dostatek věcí, dám místa tak na to. Tak se vrát nahoru a... No, nemám. Tady je plenku jak hovado. No, tak dopluj nahoru a vyprázdni se. Asi jo. Jako nic jiného ti asi neřeknu. Ale to je hustý, to jsem nevěděl o něčem takovým, že by to takhle vůbec mohlo. No, vidíš. Tajná schovka. Jo. Mám tady hodně mušlí, mám brát i mušle? Hele, já jsem si jednu taky vzal. Hele, žalok už další útočí na tu žalčí návnadu. Ale tak nech ho pracovat, on ať si hraje. Dobře. Tak, mám tady fakt hodně toho skrepu, že už mám 12. To je dobře, ale. Že jo. A vypadá to tak, že budeme muset dělat Vendo i další čestku, protože... Protože proč? Už máme nedostatky. To fakt? Myslím si, že jo. A čekám, kdy na mě ten žralok opět zautočí. Ne, on se tam baví. No jasný, ale nevíš, jak dlouho ještě. To je jako když dáš psovi kost. Ne! Mě se zničila. Hák se mi zničil. Hák chceš mák? Ne, chceš mák, ale chceš hák ode mě. Ne, v pohodě. Jo, už tam žralok, už to. Už to sežral, hajzl. Jo.
Já ti dám hák, já mám jeden. A ne, v pohodě? Navíc. V pohodě? Jaký v pohodě, já jsem se chtěl snažit. Já už nevím, kam to mám dávat. A teď žalčí jídlo. Ale písek. To nemůžu, to... Jo, to můžu dát sem nahoru, tohle můžu dát. A zbytek zatím nic. Proč toho máme tolik? Máme toho fakt hodně. Strašně Jde. Hodně. No jinak, já si udělám, jo, potřebuju plank, tak potřebuju plank. Já jdu pro další ty věci, co tam byly. A craftím, super, to zase uklidím. Jo, do té bedny myslíš? No, co byly v té bedně, no. Jasný. Já jdu tam zase, jak jsem byl. Au. Už zas? Jo. Maky, ty věci tu nejsou. Ne. Můj se prostě despavnuli. Potvora. Ty vole. Nevadí. To jsem třeba jako nečekal, že se to za takovouhle malinkatou chvilku prostě vymaže. No, tak já lezu nahoru, to se nedá. Kašlem na to, jdem jinam. Jo. Ne, já potřebuji nahoru, Vendo. Nahoru. Nebo ještě, dobrý. Nebo mi počkej ještě minutku, já tady seberu ten strom, protože já jsem ho ten sem nesebral. Dobře, já jsem málem teďka umřela. Tak, a jestli na druhý straně náhodou něco není, ale ne, tady není vůbec nic. Dobře, tak, já dám jdem. Tyhle ty ryby vypalovat. Tohle sežeru. Tak, dobrý. Já jsem připraven, takže hele, jestli chceš tu kotvu dát nahoru sama? Jo. Pojď to zkusit. Jdu na to. Teď na to musíš, ečkem. Jo. Na cože musím ečkem? Na tu jo, na tohle to na... já to neviděla, pardon. Si říkám, kam maky nadšumí? A jednou maky. Jo. To si neřek. Už plavem. Nebo plujem. Dobře. A teďka jakým směrem? Dáme to ečko tímhletím, ať vůbec odsud odjedem. Dobře, a dáme random cestu? Ne, já bych už rovnou plul asi tam na to místo. Na jaký místo? Co jsme předtím pluli celou dobu? Jo, aha, tohle nebylo ono. Ne. Jo. To je ještě dál. Jo, dobře. Maky na mě plasták, občas, Maky na mě občas neposlouchá. Jo, to je pravda. Plasták a listy už nezbíráme, protože to máme merak a... Dobře. A že kdybyste se nedivili. Takže já dám rovnou cestu, počkej, kudy máme jít. Kudy máme plout. Tam mi řekni ty. Tam nemáme dva barely. Počkej, 828. Ano. A asi si pak udělám ten lepší, je tam jsou dokonce 5 barelů, lepší ten rybářský prut. Počkej, co? Tak tohle je divný, počkej. 4730 máme nastaveno. Ano. Já teď nevím, na jakou stranu máme jít. Jo? Nevadí. Plánky! Ne. Tak tohle je hodně zvláštní. Dobře. Ne, já reálně fakt nevím, protože jako tady máme číslo 1890, víš, jakože to je daleko 1890 a to jsme předtím neměli. Já, tak to je asi něco novýho. Ne, my nebudeme mít žádný barel, Vendo. Takže budeme asi muset plout nějakým určitým směrem. Dobře. A nebo prostě budeme teďka plout a budeme konečně dělat ty další sítě. No ty si můžeme dělat už plus minus jakoby sami, no. No, tak zatím asi budeme ploutí. A nebo to uděláme až příště. A nebo to uděláme příště. Tak vezmu jenom tyhle ty poslední dva barely a... Jsem myslel, že... Myslíš, že je vezmeš ty? Parch. Myslíš, že je vezmeš ty? Mě vysero. No nic, lidi, tady to ukončíme. Venda hezky krásně běží a uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.